Ahoj děti, dnes si budeme povídat o zvířátkách na farmě. Zahrajeme hru, kde já pustím zvuk a vy budete hádat, které zvířátko to je. Tak jdeme na to. Tohle bylo prase. Prase, pik. Prase, pik. Zkus to zopakovat. Prase, pik. Tak to povídá kůň. Zkus říct kůň. Horse. Kůň. Horse. Tohle byla kráva. Zkus říct kráva, cow. A znovu. Kráva, cow. Tohle byla slepice. Chicken. Slepice. Chicken. Takhle mňouká kočka. Cat. Kočka. Cat. A takto bečí ovce. Sheep. Ovce. Sheep. Kachna. Duck. Kachna. Duck. Zkus to říct taky. Kachna. Duck. Teď si zahrajeme ještě bonusovou hru, která bude spočívat v tom, že budeš v obrázku hledat zvířátko. Tak jdeme na to. Najdeš, kde je prasátko? Najdeš, kde je slepička? Najdeš, kde je farmář? Výborná práce. Myslím, že jsi zvedl vedla moc skvěle. Pokud se ti video líbilo, můžeš mi zanechat like nebo odběr, ať ti neunikne žádné další jiné video. Tak se měj krásně. Pa, pa.